děti. Ahoj. Ahoj přátelé, dneska jsem opět zase po dlouhé době na takovém pozemku nebo zahradě, velké teda, spíš přírodním prostranství než zahradě, ale bohužel doléhají sem zvuky ze vzdálené dálnice a co je horší, ještě navíc letadel. Ale jinak přírodní místo je to pěkné, protože tady se dají potkat různé zvířata i vysoká. Dám si tady čaj a jsem tady hlavně proto, abych představil jeden krásný nůž, co jsem dostal od Marušky, od mojí manželky. A to je tento krásný norský nůž Hele Taiga. Už hodně dlouho se mi ten už líbil, prakticky asi 5 let, možná víc, ale tak nějak nikdy jsem si ho nekoupil, protože mě vždycky tak nějak třeba momentálně víc zaujaly nože od Sampa a úplně jsem zapomněl, že bych si mohl koupit i tenhle. No prostě tak nějak to bylo, no. Ale Maruška to nějak prostě vypozorovala a pořídila mi ho, za což jsem jí moc vděčný, protože já bych si ho sám nekoupil. Protože já mám objednaný už poslední nůž, který budu kupovat, a to je nůž od Sampa. Takže se s váma podělím tady ten o ten nůžík. Nůž je to celkem velký, středně velký. Má velmi krásné balení, teda takový dřevěný, kartonový tubus, zeleně potištěný. V tubusu je i firemní hadřík s potiskem. Nůž je tradiční, takový tradiční styl severský. No. Je to takový kuchyňáko finko, bych řekl. Pouzdro má velmi pěkné, hladké, ale opravdu, jak říká Milan Matějka, oni píšou, výrobce píše kůže, ale opravdu to bude spíš ta pseudo kůže. No, taková ta z těch drtin, protože to nemá pořádný vlas. A je to moc ideální na povrchu. Přesně jak říká Milan, tak takhle to vypadá. Nicméně je to velmi, velmi atraktivní. Já tady přidám ještě trochu toho brennstoffu. Dělám si tady takový zelený čaj, ale který se dělá na vyšší teplotu. Takže zpátky k noži. To nůž zaujme hned tvarem. Je to takový
spíš ergonomicky tvarovaná finka. Má úplně podobný tvar, jako měl nůž mýho táty. I proto se mi ten nůž líbí. A má to finkoidní znaky, jako průchozí trn. Takový částečně skandinávský výbrus, ale jenom krátký. No a jednoduchou přírodní ručku, krásnou. Ten nůž je fakt velice jednoduchý a velice pěkný. Má vyražené logo Hele, nebo vyražené. Prostě na této straně čepele je jejich klasické logo. Velmi pěkné samozřejmě. Nůž zaujme na první pohled, ať už jenom tím balením, ať už tím pouzdrem, pěkným, nebo i sám o sobě. Co bych k němu řekl dál? Můžu ho chválit, protože je na něm hodně co chválit, ale můžu říct i určitá negativa. Tady u toho nože teda můžu. Úplně, že by tam byl nasazený úplně rovně, to se nedá říct, jako jo, trošku utíká do strany, trošku, jo, drobátko, ale ten nůž je tak pěkný, že mu to odpustím, není to zas taková hrůza, nože, třeba od nožíře bych to asi, moc se mi to nechtělo respektovat, ale tak jo, je to sériovka. Navíc výrobce neuvádí materiál čepele, uvádí jenom, že nůž má, je materiál tři vrství nerezový lamino. Tuším, nebo možná kecám. No, v každém případě výrobce uvádí, že materiál je tři vrství sendvič. Jo? Nerez. Ale jaký nerez? To už tam nepíšou. No, někdo bude určitě chtít vědět, jak to řeže. A podle očekávání, jak byste jakoby očekávali, řeže to fantasticky. Tohle je nějaká, tady se našla po břízu. Je taková už nějaká bídná, ale jako řeže to fantasticky. Tak jak byste čekali od takové jako finky, no. Vidíte, ne? Vidíte, že to řeže. Včera jsem si s tím u televize oholil asi půlku nohy. Jo, nůž řeže naprosto geniálně. Tak, jak to finky prostě umí, bere to. Silově můžu řezat klidně taky. Myslím si, že Oni mají všichni ti sevěřani někdy problém s tím, s tou čepelí, s tím nasazením, že to někdy bývá křivo nebo tak. Takže, jo, ale jinak nůž je to fakt parádní. Myslím si, že do lesa je to takměr ideální, protože není moc tlustý, je to kolem 3 mm. A my většinou, co děláme, ořezáváme jaký klacek, ale hlavně děláme potraviny. A u těch potravin je lepší, když ten nůž není moc tlustý. Ty 3 mm si jsou ideální. To není ani málo, ani moc. A jestli bych ho doporučil, jo, určitě. Je to krásná kudla, já jsem s ní řezal doma maso a všechno. A ještě s ním udělám jako video při řezání masa a potravin. Je to ideální takový kuchyňáko zálesácký nůž za méně peněz.
Jo, klidně bych to doporučil. Ale musíte se smířit s tím, že tam třeba budou nějaké drobné vady, jako nějaké drobnější vady. Není to první hele, u kterého vidím, že tam je trošku něco nerovně vybroušené, že někdy mývají nerovně vybroušenou tady nějakou hranu nebo něco, jo? Nebo ten terén bývá křivě. Tady u toho je pro změnu trošku letí ta čepel doprava, no. Ale tak jako trochu. Takže tento krásný nůž můžu doporučit s malým přimhouřením oka. Hezky to i loupe, jak vidíte. Takové plátky se naděláte raz, dva. Takže nevidím problém, proč jsem to krásný nůž nekoupit, anebo ještě lépe dostat ho jako dárek, jako já. Tak co? No, mám tady ještě jeden zajímavý nůž. Teď jsem nevěděl, jestli ho chci představit přímo teď, ale zkusím to natočit. Mám tady takový zajímavý italský nožík. Je to Antonini Maniaco. Jo, takovej starobylej italský mafiánský zavíráček. Se střenkami z exotického dřeva. Ale možná, že bude lepší, když na to představování budu mít někoho, kdo mi přiblíží záběr. Ten nůž je celkem malý, ale to je pekelná kudla. Ona se strašně těžko otvírá i zavírá. A je to takové špidlaté strašně, ostrá kudla, špidlatá. Fantastický jako mezižebrák nebo něco takového. Myslím si, že se dá využít skoro všude, i při vykosťování, jo, při takových těch pracech. Ale zase se vám s tím bude blbě namazat chleba třeba nebo něco. Jo? Ale fakt fantastická kudla do kapsy. Ostrá jak hovado. To je ještě ostřejší než to hele. To do toho jde jak do psa vidle. Jako silově nechci, jo? Protože nechci si vyvyklat ten obyčejný čep, ale to do toho zajede jak jeníček do pece. To je na tom ale jako dost vidět, že jo. Fantastická kudla do kapsy, kdo má rád staromilské zavíráky. Vidíte to? A to je fakt ostřejší. Tím, jak je ta čepel tenká, tak to jde víc do toho, než to hele. Ja. Panečku, nožejk. A dívejte se, jak bez násilí, jak to bylo hluboko do toho. No, takže je to nějaká nerezovka, Italové nepíšou jaká. Je to parádní nožík teda. Brutální, vrahounský, řezavej i řezivej. Tam je suk. Přes suk nejdu, sedu na to. Nebudu si kazit kudlu. A tady vidíte, jak hluboko to zajede do toho. Jo. Parádní nůž. Za pár babek, dalo by se říct.
Jako tak není úplně levný jako taky, ale je to fajn kudla. Fantastická kudla do kapsy. Ale jenom pro zkušené nožomily, protože ten nůž se fakt nebezpečně špatně otvírá a zavírá. A můžete si s tím lehko brnknout přes prsty a to by bylo hluboko. Jo, není to pro začátečníky. Má krásné bolstry a krásné lesklé exotické dřevo. Připomíná to mahagon, ale není to mahagon, oni tam psali něco jiného. Krásná kudla. Antonini Maniaco. No a teď si udělám snad ten čaj. Dneska jsem si vzal i telátko od Marušky, co měla staré doma. Takový krásný, já ho teďka opravuju, protože někdo ho strašně zřídil, ale už ho dávám dokupy, vyhnal jsem z toho nějaké moly a teď je to to na těch starých videích, co jsem měl. Tady byl takový ohavný nápis Centrofixem, ten jsem nemohl sundat ani lihem, tak jsem to nakonec začínám to přešívat takovým zeleným plátnem. Tady mám ruské tričko a nějakou jídelní sadu a takové věci. A tady mám pak hlavní oddělení, tady mám nějaké ryby. Čaje a tak. No, možná, teď mi volal Jirka Macnerů, že by se chtěl zítra stavit na jedno zajímavé místo, kde já už jsem byl několikrát a točil jsem tam videa a docela bych se tam taky podíval. Takže uvidíme, jestli se tam podíváme. Tak co, už to vyhaslo? Čaj už tady zavoněl. Já mám rád velice tady tento čaj. Zelený čaj z vůní opuncie, takový ochucený. Doufám, že si tady nezapomenu to hele. Čajík. Takže jo. Thank you.
Hromon Čaj udělala taková úplně, úplně, jak je tvar, jak má galaxie nebo mlhovina. Takže si dám čajíka, trochu to tady poklidím a rád vás uvidím zase příště.